Ben, ben. Kötü ya. Dobré, dobré, šedí je to. Haló, čet. Nokauty. To je dobré, zapínám. Tyk bas. Co to bude? Bas tu bude useless. No tak musím to nějak potáhat, no. No, čím to dělá ten bas, kámo? Easy. Kámo. Yes. To neudělá nic. Ty vole. Ten PC play. Budu na blízko. Asi počkám. Prosím. Keš, kamo, jak tu myslu? Brácho, jen stále tu hru. Dá si ultinu. Asi to asi nečetří, no. Čum zase bás do akce? To nemyslím. No, super. Dostal do lobby. Pecku mora. Nice. Let's go.
Kámo, tak to je megální tahání, kámo, 6 kilů. Že prej ten komár dostane nerv, takže by se ho měl co nejdřív bušnout. Ale nevím s kým, no. Musím bustout jednoho sapka v klubu. No. Jo, to Piper. Eve, jako co tady je uděláno. No, krása. Kámo, že to zabiješ? To si děláš prdel, ne? No. No, co dělá? Mě digiša aktivovala. No dobré, 2v1. Čumo, on da určitě na mě skočí, vole. No a zemřu aj tak. Má hypercharge. Nejde nic. Čau. Jo, ještě mě. No, vole, ty jsi dobrý teda. Mrtvý. No, vole, tam kempí, čurák. 2v1, to dáte. Doufám. To nejde prohrát ani. Krása. 5 lidí na streamu, zdravím. Napište do chatu, jestli chcete dát friendly games. Co si to vyvařil, kámo? No nic. S hyperchargem. To bude peníze, samozřejmě. Jako Eevee, no. To se tady tahá úplně. Double házeči. To bude challenge. Nesmí se dostat za tu zeď. Tak. No, čumě, co jako jam. Kamu, proč to pustil? Ne, to prdele. To jsem trošku posral, no. Jo, čau, lidere. No, jak ti mám říkat, Vojto? No, ale není moc lidí na streamu. Takže nevím, jestli to mám. Jo, to spíš na TikToku, když budu mít 1000 sledujících. Jo, čtu, chili. Dáme tady. Dáme fashion show. Kdo chce, že je to přes kód? Jo, můžeš taky.
Máš tady ten kód a to si tam napiš. Zeta Muna. Někoho poinvitujte, klidně. No. Tak. Chybí poslední dva. Tak. Kdo by to tak přímo? Někoho klidně... Můžete invitovat? To je na co? No, asi Aladin. No, to bude mít to ty čec. No. O, tak vypnem bot, jo. Vezměte váš nejoblíbenější. No, já si vezmu... Počkej, jsou tam ty powercuby. A to co? A ty vole. To zapomněl dát, ale to je jedno. Si vezmu šelenu. Můj oblíbenou, na 3200, no samozřejmě. No pravda, já jsem černý, no. Černý pes. Tak jo. Pokud by někdo chtěl, tak napište do chatu. Kolik odběratelů? Ani jeden nepřibyl, to je GG. Chybí tři dostavky.
Dobre, tak poďte rady už. Když tak je ten stream trošku opožděný, no, ale tak nedá se nic dělat. Já to zkusím pak ještě nějak do lepší doby, to nebylo tak opožděný. Prcanej můj interpretace. Jo, čuráko. Dobré. Jdeš v prdel, kámo. Jsi vzal gejla, jo? Hej, dej gešáku. More, hej. Máš problém? Hej, ty opičko! Ty mi tady dáš atentát, jo? No, pota, pota. Tak dík, borci. Poté do svých. Tady se můžete vyhýlovat. Hej, neobtěžuj. Tak, kde jsou ostatní? Poté, čekám na vás. More. Dobré, poté do svých. A já budu rozhodovat, co je lepší. No, běžte. Běžte vy opičáci. No, nabíte si otinu, jestli chcete. Tak, tak. Toto je heroin bibio. To je dobrý. To je hodně basic. Nevím, tady jsou hodně dobrý skiny. A tam Mandy se mi hodně líbí. A i ten Mortis je ten kód. No, ten kód je celkem OG. Jako chtěl bych ten skin, no. Asi tady tento, no. Jako třetího bych vzal asi, nevím, mezi těma to dvouma, no. Kámo, já nevím, toto je víc OG, no. To je víc pay to win. Kámo, heroin Bibi a tady tento kód. Co mám vybrat, já vůbec nevím. No, s čím OPM? Oni rage quitli? Nebo co? Text chat mute. Sorry. That's right, is it tam on? Nikoho invite nem. Kdo chce, tak joinete přes ten kód, jo. Tak invite ten třeba. Renat, Renatiak, Ice, Ondra. Jack. No.
On si zoskin. Je měl jako hodně, no. Vezmu třeba... Ta Piper. Jo, to je dobrý skin. Ta rady už asi. Tenu. Hezky, no. Tady se batí, jo. No, ukážu můj OPM. No, proč se tam zabijete? Pojďte, pojďte vy, deky šáci, pojďte do svých. Hej, deky šáci, pojďte, mare. Co to tam dělá, vole? Pojď do svých. More. Dělá, proč mě zabijí, vole? No, bomba. Krása. Baví mě to. Tak někoho invite něco. Třeba... Jason. Tady máte kód, kdybyste chtěli. Tak, v koho mám invet, no to já vás nevím třeba. Třeba takhle to poinvetuju. Prdele. Tady má někdo. Můžu to týčet.
Taký trader. Samozrejmosť. No a vlastne jedno. Míša double. Za to, že máš ten odber, tak je to asi jediný double, no. Teda, co? Poté redej, ne? Kto to zase divnú? Poté redej. Máme tady bota jednoho, no. Digišak. No, mrtvej. Ize bota. Vezmi si co. Bota na střep. Poté do sich to. Nezabijete se, jo. Už tak rychle, až ani nejsou v tom. Hej, degešaku, běž. Okay. Jsi degešák úplný. Nic násilňuje, zabíjá. A vypadně jeden. Jsi degeš. No nic, no nic. Toto, aha, vyhral to Koja Sandy. Takže... Kam, kdo má ten mutnutý chat? Kam ho já nemůžu invitnout. Já vůbec nevím, kdo tady má. Počkej. Pro nejdo tady mám nutnutý chat a jako už mě to začíná hodně srat. Pojďte rady. Vlastně kdo teď pikuje, tak já budem pikovat. OK. That was close. W pin. Dobra, tak já si vezmu dopikuje. Dobra, můžeme.
Pojme, pojme. Teď hodnotí. Myslím, že Myšák říká, že jo. Tom zabij. Kota. Chudák, chudák brat. Nejde nic. Pojďte do svých to. No, pojďte. Pojďte, pojďte. No, pojď. Tady dělá triky. More. Schlazár mi se, jo. Tomu nepomůže. Ne. No. No. Já se bojím. GG. GG, jaká. Nejde nic. Devět odběratelů, nice. Mně 13. Šplírovovali. Jestli chcete někdo join, tak tady máte kód. Izrael. Je to trošku opožděný, no. Palestina. No, jo. To dá smysl. Koho tak invite tam. Jako lásta. Já se tam na tom bude pé vystříkaný. Co? Jo, ty tak. Kam je? Roman, je? Blud není. Máte někoho na invite?
Až kolik to? Kolik už máme odběratelů? Třicet jedna, jo. Nice, 31 odběratelů. Ty vole, jak tak to se musí napsat? Cash, tak do. No, no. Dohodnotí. Hej, kdo to mňutnul? Do prdele, kámo. Jaký tak ještě dělá? Kámo. Já si něco napsat. Víš o tom, z toho, že jsme ten Rick Pro. Mám tě ve friends. Jo. Kámo, jaký hajzl to dělá? A to jak jako zjistím, vole? Kdo to dělal jako? Koho? Reo? No, pojme, pojme. Kdo hodnotí? Nice, kámo. Mám admise ve friendu. Let's go. Počkej, já bych asi si vezmu nějaký jiný skin. No. A furt nemám tam stejný. Si vezmu tento. Gear asi nemusím nějak řešit. Pojďme. Nice. Ta dobrý skener. No, no. Aha. Palac. Nejde nic. Ano, krásně.
Tebo, to neuděl. Ten se zahrává, no. Ten si hodně zahrává tady s Armisem. Který má ještě ulci šilinou. To bude zajímavý, no. Co tady Armis? No, jde nahoně, no. No, El Primo už se nechal, no. Nejde nic. Podle mě ty vyhraje Mišák, no. Ten na něho skin je mega dobrý. No, co jsem říkal. Ukáž. Ano. Tak to má kick. To je BS 69. A někoho poinvajtujte. No, jo. Já jsem už streamoval celkem dost. Teším. No to musíš dát nějak, no. Dolů je to celkem free, šeli. Jsem na streamu. Tak to máš. Gratulace. Hodnotím, jo? Jo, můžeš. Invitem Bentixe. Ten to přijme. Na 100 pro. Já nejsem gay jak ty. Gay. Ty to tady nepíš, kámo. Tedy dobrý, jdem na to. Jsme full. Nějak se to podařilo. No, samozřejmě, no. Co jsem měl čekat, že tam bude nějaká Ems, která nemá skin a bude nás zabíjet. To vidím. Až je on hodnotí, že? Prdeluju se. Rovnou zabijte toho. Degeš, more. Osobní spor, jak vidím. Zaku, neber to. Dobré. Hej, kde je ta Emska? Tu zabij hned. Protože ta nemá skin.
там... Ага, нет. Kámo, čím na ten oheň, to je pera mega, ne? To je pera ohnivé doslova. To je mega nerychle. Já se bojím. Nice, easy, easy ven. Easy ven. Nejde nic. Jo. Vy jste regešáci, já to nestíhám fakt číst. Kiknu, no. Nejde nic. To je nic, díky za stream. Dobré, díky za stream, borci. Takových average 5 diváků. Jo, dalo se to. Tak díky za stream. Snad. Možná dám zítra stream. Uvidíme, jak to bude.